Dámy a pánové, já zjdu tohoto videa, kde tady slečna, paní, nevím, vymyslela unikátní plán toho, jak se zbavit všech reakčních kanálů a jak dát volný průchod naší shopaholikadel. Tahle paní slečna, nevím, je s naší Adelkou velice úzce spjata. Adela o ní několikrát mluvila na streamech, je to paní Hřepina, nebo slečna, nevím. Jo, a jdeme si to radši poslechnout. Je to něco, za co ona asi bojuje a proč mám tak smutnou náladu, protože si myslím, že ten plán je tak reálný, no, že prostě vyjde, jo. Jestli ho budou realizovat. Jde chodit s těma telefonama na záchod, aby to neslyšel. Tady už to pár žen zmínilo, manžel slyší a hned je takovej jako, jo, už poznávají. Ano, ano, přesně tak, Sandry. Jo, a prosím vás, a co jako čat nechtěl, jo? A to dobře víte, že tady ta paní, slečna, nevím, prostě Řepina, budu říkat, je to jednodušší. Řepina je velmi s Adelou spjatá. Slyšel jsem něco, že prý by měla být nějaká její biologická matka, nebo co, ale to jsou zase jedna bába povídala, víš, jak to je. Ale jdeme na to, jdeme na to. Neodolatelná, ano. On chce, aby holka byla s rodinou, on podporuje, no ale já nevím, jestli jako právě spíš jako nedostal trošku zálusk jako na zkušenější matku. Opravdu za chvíli bude stát za dveře. Teďka se baví, tady Řepina se baví ohledně Pepína, jo. Protože Pepíno prý údajně po ní jede a zvalí na nějaké rande, nebo co jsem pochopil. Ale co se týče toho, co tady říká, tak myslím si, že s Pepínem je to docela reálné, protože on bere starší ženy ve velkém, jako jo, to on... Tím nechci říct, že ona je nějak stará, to ne, ale prostě... S iPhonem od Adely. Tak už vím, kam jezdí prý do práce. No, vidíte to. Tady kafíčko nám může tady podat nějakou informaci. No, ale u Sere jako zase, jako mě by to nevadilo. Já si myslím, že to zkreslují ty fotky, že on nebude tak malej. Dnes tě vyšukám, Číňanko. No. Jako teďka se pořád se tam baví o Pepínovi, jo? Já to teda 21krát zrychlím, protože zase no. To moc na mě pražské. Jo, tohle to s váma dělat. No a to ještě, prosím vás, a pak mám pro vás další informaci. Byla jsem pozvaná na sobotní Red Face. Jo, dostala jsem oficiální pozvánku, volné vstupné, protože jsem celebrita, co si budem povídat, takže už mě oslovují i kvůli spolupracím. Takže v sobotu budu v Praze. Ano, jela si pro holčičku, protože já v sobotu mám pít kachnou a odpoledne odjíždíme to, tak i s malou přijde. No, on by radši želvičky. Ano, máme ocelep, ano, psycho Katarino, to je holý fakt. O víkendu můžete čekat návštěvu s botem Moskýno. No, jako můžu čekat cokoliv, ale nevím, až se Áďa dozví, že se zřejmě potkáme na Red Faceu. No, jako jestli se Áďa potká tady s Řepinou na Red Faceu, tak si myslím, že tady máme docela zaděláno na krásnou situaci a doufám, že se to stane. Jo. Ale na konci tohohle videa možná pochopíte některé konsekvence, které z tohohle videa plynou, jo. Dneska jsem slyšela, že si bude půjčovat vlasy, umělý řasy a šaty. Ano, další, ano, Vivien, děkuju za ten... Což je reálně pravda. Mě by zajímalo, kam dají na ten gala večer zase Rikouška. Rikoušek bude zase doma, zavřený v koupelně. Klasika u Adély, jo, takže oni si pojedou na gala večer a Rikoušek utře doma. Klasika u Adélky, jo. A tady paní Řepina, To je normálně guru, si myslím. Měla by točit dále tady tyhle a dělat streamy, ale nemusela by se takhle jako pouštět do nás do reakčních kanálů, protože ten její plán, ten je jako neprůstřelný. Tam jako, jestli ho opravdu zrealizují, tak my se můžeme jít všichni klouzat. Taneční skupinu Tutti Frutti, nemusíte umět ani salta, ani hvězdy, ale můžete si zaplatit taneční skupinu Tutti Frutti. Mě prostě opět mě ohromila. Rikouška tím, že musím. No ale nevím, jestli to neskomplikuje, já zase nevím, jestli nemám zůstat doma, protože ta Áďa zase jako, aby tam nedošlo opravdu k nějakému ataku. Chtěla přidělat vlasy. Adino, prosím, vy jste maminka Adély, prosím vás, nevím, kde jste to Adino slyšela, to je úplný nesmysl. A, tak to máme vyvrácené. Že to Adela tohle říkala totiž, že to říkala Řepina.
No, tady tyhle dvě, to je tež dobrá telenovela mezi nima. No, já teďka mám dobrou náladu, na začátku jsem to vzal tak jako vážně, ale teď jsem jako usměvavý a tak, ale fakt ten plán, ten je úplně... Dvojstriptýz. No tak určitě, ale to je samozřejmě, ale to jako ceník je v popisku videa, kde musíš chodit tady na stream. Jo, a pokud jako si zaplatíš tři striptýzky a jeden orálek dopředu, tak máme slevičku 20% velikonoční teďkon. Počkej, o čem se to teďka bavíme? O čem se to bavíme? Ale nevím, jako nerada bych to zkazila, jako jo, já zase nevím. No tak jako jasně, nebudete kupovat zajíce v pytli, že? Já přece, prosím vás, bych tam nejela. Ahoj, Marlenko. Nemám důvod, abych tam nejela, ale jako opravdu mě překvapilo, že jsem dostala pozvánku, jestli nechci jet na Red Face a já opravdu se v sobotu budu vyskytovat v Praze, takže mám tam trošku nabitější program večer, mám tam větší nějaký akce influencerský a podobně, ale jako možná si odskočím, no. Kdo maluje vejce? No nic, dámy a pánové, já už jsem to video viděl, já to trošičku přeskočím na to, kde to začne mít ty správné hodnoty. Tady jenom jsem to nechal kvůli toho, že tam je ten red face. A my přeskočíme v čase zhruba o 6 minut. 20krát děkuju, 5krát Disneyland, super. A paní Peťule Zálesáková, vidíme vás všechny. A tady bude jako naznačený a přesně vyjádřený ten plán, který není na něm chyba, fakt není. Ano, jo, s Rakačkou byste tady nebyla, každopádně prosím vás, znova opakuji, kdo tu nebyl, my striktně takhle. Uděláme to. Je vás tady, Ježíš, vás je tady opravdu moc, ani o to nikdo nestojí, prosím vás, jo. Jinak zdravíme na balkony, na okýnka pro ty sociálně slabší před výplatou. Můžete Na balkóny, na okýnka pro ty sociálně slabší. jít do mě se ohřát. My na vás budeme vždycky hodní. Děkuju moc, tady šampony jsou lepou. Zále, Sáková, Počkej, správně. počkej, počkej. Prosím vás, chtěla šampony jsou lepou. Už nám to tady Zále, slejzá, no. Sáková, správně. Prosím vás, chtěla jsem vám říct, dobrý den, Martine. Chtěla jsem se teď zeptat, potřebujeme trošku jako mít nějaký ty statistiky. Kdo dneska mi přišla Vanes do Těrna? No, tak jako mně přišlo, že Adelce to taky úplně jako se to nelíbilo. Pozdravíš, mě tady líba ohodnot můj dort na profilovce, díky. Teď nemám čas, jo? Možná se pak podívám. Ano, prosím vás, teď a budete psát jenom jedno číslo, nedávám to. Kdo souhlasí? Jo, nebo budete psát dvě čísla, ono mi nic jiného nezbyde. Kdo je proti té akci Duben bez Adély? Napište jedničku. Kdo s tím souhlasí, napište dvojku a půjdete okamžitě do bloku. Tak. Ale já říkám, že akce Duben bez Adele je hloupost, je mnohem lepší, když si lidi najdou svůj oblíbený reakční kanál a budou to sledovat přes reakční kanály. Jo? Ať jsem to já, ať je to strážce internetu nebo spousta dalších, jo? Tak si myslím, že to je mnohem lepší volba, ale zase je to nějakým způsobem nějaká ta jistá forma toho vymezení proti Adéle. Chápu, že Duben bez Adéle, tím, jak dopadl Srpen bez Adéle, má si možná trošičku smysl, ale čert ví, no. Kdo je proti, napíše jedničku. Jo. Ano, je vidět, že jsme na správném Jako já bych streamu. napsal Jo? dvojku, dostal bych Píšu dva. jednička, perfektně, tady MAM poslouchá, tady jasně píše, ano, samozřejmě, je to nesmysl, my ale se musíme bránit, A takže dívej nic se, tu tady nebylo, znova přiletěla dvojka. opakuju, protože tady jsou takový ty Dvojka. informační kanály, rozumíte, jde to, no, takže očuta okamžitě stlumíme, jako, ty tady píšeš dvojku. Ty si radši zaplatíš Píšu jedna, myslím dvě. znova odběr, už jsem tě tam neviděla. No, paní Dančata zase jako, no, tak paní Dančo vás to omlouvá, vy jste absolventka 5. třídy, dál jste se nedostala, dobře, ta trojka, to přejdu to. Víte si, co to tady je normálně. Všichni povinni na YouTube a podpořit Aďu sledování. Přejdu to bez blokace. A toho Vaška a hashtag Adele Forever jsme viděli několikrát u Adély. Několikrát tam byl. Ano, to je další věc. Všichni si pouštět Adi videa na jejím kanále, jo, prosím vás. Žádný tamhle u cizích, co tam dávají ty její streamy, jo, tady ty copyrightery, nepodporujeme. Další věc, nekupujte si žádný ty figurky. To ne... Ty figurky jsou top. Proč Adela neudělala tyhle figurky? Kdyby je udělala, ty lidi by si to koupili. Teď si vemte. Vemte si ten komplot toho, že by Adela s tím souhlasila. Ona se k tomu vymezí, ona dostane nějaké procenta z prodeje a lidi to budou kupovat jenom z naschválu toho, aby Adela nedostala žádné peníze. A co když jsou domluvení? Co když ona na tom má nějaký podíl?
Není, ty peníze nejdou jí a my potřebujeme, aby ta Áďa prostě tady fungovala. No tak samozřejmě, ale ještě není čas. Jo, ať to skončí prostě před prázdninama. Teď ještě není čas, prosím vás. Ano, v pořádku, vaše omluva se přijímá. No, stříme, ale jako nestíháte, máte na YouTube to. Děkujeme, Kačenko, tak. Prosím vás, takže my jsme, známe to, na hrubý pytel, hrubá záplata. Všechny reakční kanály se chtějí spojit, chtějí dostat prostě duben bez Adély. My s tím... Já nevím, hele, kde se tady tenhle komplot vzal. Proč by to ty reakční kanály všechny chtěli? Já třeba si umím představit, že je spousta reakčních kanálů, které se na to koukají ze srandy, jako jsem já, jo. A jestli tam bude nějaký duben bez Adély nebo nebude, je mi to celkem asi bůst. Jo. A proto říkám, že je mnohem lepší, když budou lidi sledovat reakční kanály, než když budou podporovat Shopinu, jo, ale to je zase na každém, jo. Cítě, nesouhlasíme. Dobrý den, Štístko. No to ne, to ne. Nebudete to. Tak si vytisknete na 3D tiskárně. Prostě vemte si, že ona tady nabádá někoho k tomu, aby si vytiskl tu figurku na 3D tiskárně, jo. Tak to se omlouvám, ale já tu figurku potřebuju. Ej, vík. Nebudete podporovat cizí lidi, nejde to, není to merch, nejde to Ádě. Prostě vás hromadně pište na Real Geek, že chcete Adély merch. Ona se bude spojovat s Real Geekem, já tam mám známou tu vedoucí. A dostaneme zase něco, jak byl předtím ten merch toho Starbucks Shopaholic, na který ani neměla právo. Real Geeku, takže já se přimluvím. A nebo dostaneme merch nějakých zeleninových polívek s česnekem, které ona nemůže, přitom tvrdila, jak jsou výborné. To není problém a začne se vyrábět její merch. Reakční kanály zlikvidovat, jo, přesně tak, olivka. No, každopádně, na hrubý pytel, hrubá záplata. Jelikož my nejsme úplně aktivní jako ty reakční kanály na YouTube, ano, přesně tak, Kačko. My jsme se rozhodli jít na to prostě ženským způsobem, abych vám vysvětlila ten hrot tady s paní Karpe, který proběhl dneska v noci. A důležité je, že my jsme se rozhodli použít ženskou sílu. Můžete, Sandry, můžete si nakreslit, vystřihnout, jako bývaly dřív ty čokoládičky s těma panenkama, to jste ostříhali, měli jste k tomu i oblečky. I to se dá realizovat. Každopádně my budeme prostě, vybrali jsme tady ty největší reakční kanály, které do ní nejvíc jdou, ať je to pan Fedet, ať je to ten pán, co dělá do uhlí s tou zeleninou. Hej, vete si, ale to je tak kind of fun prostě, že ona mě nenazve celé briketa, ale prostě ten pan, co dělá do uhlí se zeleninou, prostě to je, hej, super, normálně... Já jsem na začátku trošičku hrál to, že to je jako to, ale tady ta řepina mi přijde, že má extrémně dobrý smysl pro humor. Jako hej, já si myslím, že se tady na zařechtáte z toho, co ta tady bude pouštět prostě. To víš jak, musel jsem vás trošičku navnadit na to, že chcete sledovat dál. Pak tady dámy ještě rychle přiběhly s tím, že to je teda paní Red Foxka alias Olivka, to jsem v životě neřekla. Jo, pak je to nějaká jistá paní Vladina, pak je tam ještě Chloe Drby, tady taky ničí, asi jaký, myslím, že bude chtít to. Musíme se k ním dostat blíž, budete vybraný, nebo dobrovolně, paní Karpe se nabídla jako první, ještě s paní Simír, dostanou se k ním, sexuálně zneužijou, vyfotěj, screeny, videa, nic jiného prosím vás nepotřebuje. Prostě tohle. Já když jsem to slyšel poprvé, tak jsem si myslel, že jako jestli to myslí vážně, ale potom, čím déle to člověk poslouchá, tak to je prostě, to je jasný vtip, jo, hele. A jestli to někdo vzal vážně, tyhle, tak to musí být jako tež trošičku, že nevnímá ten humor, ale jako přijde mi to ultra vtipné. Já si myslím, že třeba lidi, jako je Adéla, to absolutně nepochopí a budou si myslet, že ona to myslí vážně, takový ti prostě tí s trošičku zaostalejším mozečkem, jo. A ti, co to pochopili, že tohle je prostě jenom hrot a zároveň je to jako vtip, že to není vlastně hrot, jo, tak nad tím se prostě super zasměješ. Vy tam nemusíte vidět, vemete si kuklu nebo nějakou tašku papírovou na hlavu, ale prosím vás, potřebujeme to. Ve chvíli, kdy oni budou chtít rozjet tu akci, my je skontaktujeme, pošleme jim fotky toho, co máme a tím tu akci zatíme. Prosím vás, je to rychlý. Ano, ano, první linie. Václavé, nevím. Hele, normálně v klidu, dámy, všechny, co se přihlásíte, já se k tomu taky hlásím dobrovolně, přijďte. Ale 32. vás čekám, jo, hele, vy co chcete, pošlete mi adresu, jo, 32. nebo respektive napište mi, já vám pošlu adresu, 32. vás tam všechny čekám, doufám, že přijdete v hojném počtu, všechno nafotíme, všechno natočíme, bude toho materiálu plno a můžete to potom zveřejňovat na sociálních sítích o 106, protože
Já Duben Bezadel tam hodím do toho hashtagu určitě. Já furt říkám, nevím, kdo je odkáď, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Jo? Je možný, že jednoho člověka... Jako já znám na tohle trošičku upgradeované přísloví, jako kdo dřív přijde, ten dřív mele tvoji starou, jo, ale... Stihnou i tři lidi. Martine, nedrž tohle. Jednoho stihnou i tři lidi, prostě jeden reakční kanál, tři buchty, jedeš. Holky, čekám vás, prosím, dolů, 32. jasná akce, velké, jo, hele, bude alkohol, budou chlebíčky, budou čáry na záchodech z mouky, všechno to bude, výborné, jo. Hele, mouku mám polohrubou i hladkou, jo, hrubou nevedu, jo, takže není problém, všechno bude. Pro ty z vás, co mají radši sladší život, hele, cukřík, hodím to tam, jo, dáme pořádnou tutu. Hele, kameru nemusíte nosit, vole, zapneme tady tuhle, ne, Ježíš Maria. Pak vám to jenom pošlu, je to v pohodě, nádhera. Tovku za Arielku, my se o ní postaráme, ano. Holky, děkujeme, přesně tak, to je hashtag, který bude potom v květnu a budeme si ho všude dávat. Holky. A nebude jednodušší, když tady přijedou všechny ty IT z těch reakčních kanálů, kde tady přijedou všechny ty buchty a uděláme prostě takovou hromadnou sešlost, kde se to všechno podnikne, všechno se to natočí a máme to všechno v klidu? A? Řepino, napiš mi, bude to v pohodě. Holky, děkujeme, protože prosím vás, ženská síla. Za vlas, za Adélku, za klapací boty, ano. Ženská síla, prosím vás, většinou proti tomu jsou ty reakční kanály, jsou chlapi, jo. Orientaci neznáme, předpokládáme, že jsou to hetero nebo bisexuálové, jo. Prosím vás, mám informaci, že... Ale co dýchá, to jedu. Prostě pojď, jakmile dýcháš, jedu. Fedep už se něco dozvěděl, jo. Trošku se připravuje paní Karpe. Nebude to tak jednoduché. Prostě tohle je to. Jo, nebude to tak jednoduché. Samozřejmě, jako držíme to v tajnosti, je vás tady jenom 154, nesmí to ven. Prostě držíme to v tajnosti, víš co, dáš to na TikToku, na streamu, to je úplně to. Opravdu trapné, Hana Šedá. No, počkejte, Hanovi, mluvíte o sobě, nebo o svém životě, nebo to. No, Peťo, takže hele, vy nemusíte, pokud jako trpíte jako chronickou bolestí hlavy, no tak to nejste úplně adeptaj na tu akci. Ještě strážce internetu prostě. Ano, jste hodně v životě pařili. No tak ještě ne, prosím vás, dnes je zelený čtvrtek, to teprve začne. No. Ale hej, jako, sorry, ale její rozloučení na konci, já jsem to video viděl celé, a její rozloučení na konci, to je úplně, to je tečka na tom velkém dortu toho, že tohle je celé jako nejlepší vtip, co jsem kdy slyšel. No. Prostě, samozřejmě můžete se domluvit. Paní, nebo slečna, nechci nikoho urazit, ale Řepina má super smysl pro humor a umí to myslet vážně, ale přitom, každému, aspoň průměrně chytrému člověku dojde, že to je prostě for. A ty lidi to jedou s ní. Mluvit mezi sebou. Pepo si to ty ne, tak jako prosím vás, samozřejmě předpokládám, že pan Pepa sem chodí, jo, protože kde jinde by mě viděl, jo. Já jenom bych nerada, aby zjistil adresu, aby mě tady jako nechtěl okukovat tu domu. Navrhuji. A s tím Pepou si myslím, že to ani moc vtip není, jo. U Pepe bych si to fakt tipnul. Napřed pořádně ožrat. Kačinko, prosím vás, samozřejmě, já to nemůžu organizovat po celé republice takhle jako. V pořádku. Nemůžu toto, krásný večer zde hul. Jo, nemůžu to organizovat takhle to, nemůžu se s váma spojit, prostě musíte na vlastní pěst a spolíhat na to, že jste emancipovaný, většina jste 40+, jo, takže od vás, ježiš. Hej, jako, je to úžasné, jak někdo dokáže udělat takovýhle komplot a totálně z toho udělat frašku, a takovou super frašku, že je to fakt vtipné. Jo? Já jsem se u toho řechtal, když jsem to viděl poprvé. Od vás to nebude nikdo očekávat. Samozřejmě udělala jsem si lehký průzkum, většina z nich je na starší dámy. Jo. To úplně není pravda. Jo? Jako, teda aspoň u mě, nevím jak ostatní, ale já mám nejradši, hele, plus minus 2 je top. Plus minus 4, OK. Jak už je to takové, že už by tam muselo být něco jako, víš co, alkohol je jedině jako bonus, jo. Hele, chceš se opít předtím, smula, hele, tím pádem pro mě ztrácíš hodnotu, jo, takže víš jak, prostě tam už, hele, jestli uděláme tu akci, sice alkohol bude, ale já pít určitě nebudu, ale nemusíte mít strach, že by nic nebylo, holky, pište, všechno uděláme, bude to úplně, jo, připravím, hele, koupím normálně kamion gum, nebojte se, hele, mám známého v pneu servisu, už aj gumy budou, aby jsme náhodou něco nechytli, víš, jak to je, Adela na dobříši taky prostě jela, jo, hele. A... Bude to rychlejší, hlavně prosím vás, většina z vás chlastá ligu. Chápe, jo, prostě bude to rychlejší, přesně tak. Jo, musíte počítat s tím, že oni nejsou tak zvyklí tady jako vy.
vemte si, prostě tady přijede parta alkoholiků, jo, takže hele, nikdy nevíš, jak se to zvrhne, gumy jsou jistota, že jo. Jo, hele, vezmu aj protektory, vezmu zimní, letní, jo. Pokud by někdo náhodou potřeboval k tomu i něco jako do volátka, nebojte se. Bude i letní a zimní směs do ostřikovačů, můžete to, hele, jeden, dva chleby, už se to cedí, jo, a je z toho bezva marináda, jo. No, pořád u kačko, jako, jednou taky budete. Ano, pokud máte manžela, který vždycky snil o trojce, jak tady píše to, Kája, samozřejmě, vemte manžela, jo, není problém. No, no a i s manželem přijďte, mě to vůbec nevadí, ne, prostě, jde, tak super, já jsem se u toho nasmál a dala to točím reakci vlastně jenom proto, že mi to přijde jako super content a odlehčení od toho všeho, co se děje kolem Adély. A Řepina, to je tak golden. Já chápu spoustu lidí, kteří nepochopili ten nádech toho humoru, který tam je. A berou to vážně, jo, ale doslova to nemůžeš brát vážně. Tady toto. Už jenom s tím, co ona tam mluví a jak to mluví. Určitě, tady prosím vás šanci má kdokoliv, prosím vás věk jenom číslo, jo. Jo, pokud celá jenom místnost, přesně tak. Máte už zaběhlý umělý kyčle, je to jenom výhoda. Prosím vás, nikdo od vás nečeká nějaký salta a přemety v té posteli, jo. Zas nám nejde o nějaký váš požitek. Nám jde o to. Ne, Pepu si necháme, prosím vás. Stačilo by humánně odstranit Pepu. Bože. Oh, to je tak super normální. Chceme potom pozorovat, kam povedou jeho cesty. Když je Pepe u vás, tak je Fedet u Adél. I to je možné. Já jsem se dlouho nedíval na tak záživné video. To je možná lepší než Adély vaření toto. Fakt, ten humor a toto. Karpe, já opravdu ještě jako, jaký tam mají disputáty konkrétní lidé, netuším. No ne, Magí, někdo třeba má manžela, jako užívají si to ve třech, jo? To zase jako říkám, nechávám to. S něčím drsím. No tak samozřejmě pustí, no pokud se domluvíte s kamarádkou, jedna bude v akci, druhá bude koukat. Bylo by to ideální, minimálně vzít kamarádku, prosím vás, která to natočí. Asi možná i trojice, ale o tom, že ten třetí byl vedet, mu ani nesněla. A on už mě vidí. Cesty Pepi jsou nevyspytatelné, jako já uchcávám u tohohle streamu. Viděl ale Lindo, proto mi psal ty milostný slova. Jako Pepa, tady Řepině, jo? Nebude to napadat na zbytečný, holky, byste. Chcem být s těbou, no tak kdo by nechtěl, že jo? Na Fededa musí být dvě. To musíte do fronty. Na Fededa dvě a třetí točit, jo? Prosím vás, ale znova opaku, nevím, jestli ostatní reakční kanály Feded prej už něco tuší. Takže bude opatrný. Prej už něco tuší. No, já do toho jdu, holky. Ale já do toho jdu, přijeďte. Říkám, 30. února, pohoda, jahoda, bude všechno. Zařídím všechno. Od gumy přes ostřikovače, až po lana a hromadu topení, ke kterým můžete všechny připoutat. Trnej. No Linduš v podstatě, že strašně hezky mluvím, že se mu líbí můj ústní projev, že si tam nevidím do těch úst a že asi že by mi rád podržel zrcátko, nebo nevím, v podstatě mezi řádky jsem přečetla, že jsem jako, že se mu hodně líbím. I to je možné, Novabar, je možný, že se to Patrik už těší, jo, ale ty ostatní nevím, takže prosím vás, budeme to držet v utajení. Vemte si to tak, že ona to dá prostě na streamu. 150 lidí tam, budeme to držet v utajení prostě. Neviděl, možná jo, se jo, na tuhle akci. Já s tím zcela souhlasím, přijďte všechny. 30. února, hele, já si napíšu okrát seznam, ať vím, kdo tu bude spát a kdo tu nebude spát, jo. Ale dejte mi vědět, kdo bude spát, kdo tu bude spát, kdo tu nebude spát, kdo jenom natočí a odjede, jo. Se připravuje, prosím vás, jo, protože neví, kdy to přijde, tak musí být. A nebojte se, zařídím i Roberta Rosenberga, ať to máme jako kvalitní produkci. Preventivně ohledně. Nebojte, to nebude na internetu, nebojte se, nebude na internetu. Len každý den. Je možnost, že tě můžem mať, kde po těba můžem jíst. V popisku mám biomama ceník. Ano. Ale dívej se, tady pustí na 69, radši budu dělat catering. No, hele, už máme i buchtu, co tady udělá. Catering, prosím. Chlebíčky bez vařeného vajíčka a když už teda s vařeným vajíčkem, tak prosím pro mě bez žloutku, jo? No, pravdivé informace, tak tam, jo, zadarmo ne. Si uvědomte, že jsem influencer a jako mám vyplý dárky, takže jako... Tak, co tady máme, Karpe, super, takže připraveno video, pak bude editovat. Jo, prosím vás, nemusím... Tři spekulky do kádě, tak to je... Musí to být nic velkýho, nic zásadního, jo? Prosím vás, tu kameru měřte hlavně na objekt. Jo, prosím vás, ne, abyste měli otočenou kameru a pak budeme koukat na vás, jako jo, s pytlem na hlavě, jako to tím... Už
ženou Mendezi. Ty by to myslela vážně, jo. Prostě k tobě přijde buchta, jo. Přijde k tobě buchta. Chce tady udělat nějaký takovýhle komplot. O, prosím tě, promiň, ale já si nasadím pytel na hlavu. A teď si vem, co by řekl ten člověk. Hele, tak škaredá, nejsi, nemusíš si nasazovat pytel na hlavu. Nikoho úplně jako vydírat nemůžeme, jo. Dneska v Řepině ty pokoj samý uchyl kšef, ty postý mu říká to furt, jo. Rozumíte, jo, prosím vás, hlídejte si to, většinou bez urážky dám, já už jsem tak nějaká jako věkovka trošku vyšší, jo. Víte, jak to je, když si fotíte těma telefonama, jak nemáte otočenou tu kameru. No, abyste si neříkali, paráda, mám hodinu záznamu a tam budete jenom vy. Hej, jako nechci nic říkat, ale hodinu, to jsou jako, kde je taky maratonec, ale 10 vteřin nemám co dělat, jo. Pokud uvidí třeba genetá... Z toho 5 minut už jsem na jam, z toho 5 vteřin už jsem na jambáru kuku. Pan Bradavic se tak fotit. Samozřejmě, pokud tam je nějaký znamínko, vada na kráse, podobně, já nechci být úplně jako zacházet. Hele, mám jeden obří, ale fakt dlouhý chlup na prdeli. Ale já si ho pěstuju a říkám mu Karlík, jo, tak hele, jestli mi ho vytrhnete, tak to dostanete do držky. Prostě tohle je golden, fakt. Do detailů, jo, všechno. No, jako pokud k tomu potřebujete hudbu, jako já to opravdu nechávám na vás. Prosím vás, nic není to, samozřejmě potřebujete souhlas druhé osoby, jo, prosím vás, ne... Takhle, já bych z toho nerada měla potíže, prosím vás, nejde to, že jako někde někoho odchytíte u baráku, když bude venčit psa, střískáte ho nějakým bičem a odtáhnete si ho za vlasy, jo. Jako musí to být samozřejmě na úrovni a dobrovolný. To má určitě největšího jako... Hlavně ne na objekt Lofase, toho má určitě největšího jako Honza a David, identifikace by byla slušná. Honza a David, no. Ano, ne, my potřebujeme záběr, prosím. Jako myslíte toho Meglofase, který tam byl a přišel tam náhodou? Pás komplet, obličeje se zbytkem. Jo, hlavně žádný násilí, prosím vás. Pokud samozřejmě objekt vyžaduje, že jako bude chtít nafackovat jako při těch intimních, to není problém. Dobrý večer, Ivčo. Vy nemůžete, jo. Prosím vás, ale já jsem neřekla nějaký termín nebo datum. Já to nechávám čistě na vás, prosím vás, ale... A víte, co na tom to nejlepší, že tam se objeví Feddet. No, tam se objeví v tom chatu Feddet. A to je prostě, hej, to je super. Máme už jen pár dní. Brzy to vypukne. Duben bez Adel. Já už spíš jsem čekala, že vy přijdete s něčím a už budete hlásit to. Takže s tím musím souhlasit. No, jako musí. Samozřejmě já jsem spolíhala na to, že jako je jako nabalíte. Takhle, Lindo. Pokud jste zvyklí, jako přimouří se oko, jo, nebudem nikde říkat, pokud by to jako pokud nejste úplný krasavice a on na vás jako nepůjde. Já nevím, kterýho jste si vybrala vy. Jako samozřejmě, že mu hodíte něco do pití, jo, bude trošku omámený, ale nesmáznout moc, prosím vás, jako nějakou, jako spícího člověka, jako to dneska už každý prokoukne. Řepinonka. Do jakého pití, jako, hej, to je největší problém, že i kdyby to byla pravda, tak jako, co chceš, já nikoho nechci, jo. Já nikam nechodím, já nechodím na to, já věčně pracuju. Prostě jednou denně si natočím video, nebo dvakrát, záleží podle toho, kolik toho obsahu na tom internetu je. 4x do týdne zapnu stream, někdy 5x, jo. A víceméně jenom chodím dneska jako s kamarády ven nebo s rodinou, ale nic víc, jo. Prostě nechodím do žádných klubů a tak, jo. Ty doby už pominuly, to si měli vzpomenout tak před 6 lety. Možná z bordu, ať nafotit nějaké penisy a budeme to vydat. Ne. Ale tam jako můžete použít to násilí, jestli jako tady to, jo, zrovna. Paní Pustina prostě u toho potřebuje dostat přes držku. Tady nejde paní Pustino o vás, jo, jak vy to máte ráda. Vy musíte prostě zjistit, jak to mají rádi oni. Prosím vás, spolupracujte trošku. Jo, tak dobře, nebo Pustino, domluvte se s paní Karpet a ta dá přes držku vám i jemu třeba. Hej, to je, já se dlouho neslyšel takhle dobrý záznam. Něčeho, co se týká Adély. Fakt. Adela totiž v poslední době jenom lže, dělá brikule a tak dále, ale není tam nic, co by dávalo nějakou dobrou hodnotu. A pak tady přijde Řepina. Přišel mi tenhle záznam. Jo. K tomu bylo jenom napsané, jestli už mám bič. Já úplně co? Pust si to, já jsem neměl čas. Říkám, dobré, no, stříhal jsem video a u toho jsem renderoval jako animaci převodovky. Jo. A teďka koukám na to, říkám, to je to jako dobré, tak já to pustím. Pustil jsem to na pozadí a jenom jsem to poslouchal. Hele, prvních 7 minut, to bylo děs, to já jsem vůbec nebyl minut. Pak najela ta 10. minuta. Jo, co se to tam děje? Teď jsem vypnul to stříhání, ne? Nechal jsem renderovat tu převodovku. A já říkám, no tak to se dodívám. No a jak jsem tam slyšel prostě ten pán přes uhlí, nebo jak to tam bylo. A ona tam ještě pojede větší bomby normálně. Jo, prosím vás, já to nechávám na vás.
akorát to musíte dělat v mezích zákona. Jo, nemůžem si dovolit nějaký takovýhle nájezdy jako urnu vrtulníky. Jo. Olivka se tady možná... A teď tady přišel právě pan Fedet. No dobrý večer, tak co ty fotky? Pak u toho jsem normálně... Jasně, ale Olivka alias Red Foxka, jako všimněte si, že se infiltrovala. A už je tady. Už je tady, prosím vás. Dámy, můžete ho oslovovat. Ať si prolíne vaše fotografie. Já jsem říkala, že to někdo propálil. Je tady, pokud se chcete domluvit už teď. Prosím vás, my jsme musíme teda dát deadline do 8.4. Chcem záznamy, ano. Ale no, to bude následná akce. Ale 8.4. už jako, hej, to už budete mít dávno. Já říkám, 32. všechny naběhněte tady, šup, bude o bomby, nejlepší to bude, hej. Přijďte, fakt všechno bude, všechno zařídím. No, klidně šlehačku a i s kečupem. Akční kanály, včetně tady tím pán, tady toho pána, nám prostě tady hrozí tou akcí Duben bez Adély, my s tím prostě nesouhlasíme. Pane Fedede, nezlobte se, ale my jsme byli nuceni. My jsme byli nuceni jako slabé ženy použít jediný zbraně, který máme, a děvčata se jako nabídly okamžitě. Jo. A je teda, musím vám říct, si tady ještě stejně o vás velká rvačka. Jo. O Vladinu se tady nikdo teda nepral, ani o toho... O Vladinu se tam nikdo nepral, a ty tam udají o mě. Pána s tím uhlím, jo. Jo, ano, paní Karpeta už ta... Prostě pán s uhlím, normálně, tyhle. Já si to dám, normálně. Si nechám vyrobit tričko, prostě. Ta už se připravuje. Víme adresu, samozřejmě. Jedině, ano. Dám 20k za rande. No ano. Jo, prosím vás, ani to dítě není překážkou. Nám nevadí, že máte dítě s Olivkou alias Red Foxkou. Ta samozřejmě dítě pohlídá, jo. Nebo prosím vás, tady všechny matky. Vy jste taky otec samoživitel. Naše matky, prosím vás, Áďa zapne, já zapnu. Děti se strkají do komor, zamykají, jo. Ať neobtěžují, přistříme. Víš co, je to, tohle normálně nemůže... Ten, kdo to vzal vážně, tak ten prostě to musel být jako... Člověk, který nechápe humor, protože jako to je v pořádku, prostě když se streamuje, děti se zamykají do komor, jako what? No a všichni víme, že to bude myslet jako ze srandy, a pokud ne, tak je to úplně mimo, že jo. Ahoj řepy, dobrý večer Verunko, jo prosím vás, tak to tak zhruba všechno, jestli se pán chce na něco zeptat, každopádně, pane Fedede, bylo by dobrý, kdybyste nám řekl, jak to máte rád, aby děvčata nemuseli jako jo, vytahovat bičík nebo potom nějaký peříčka. Jo, mohl by se nám to ulehčit. Ale v klidu, ale toho 32. v klidu zajistím normálně vstupní dotazníky pro všechny. Jo, akorát, hele, Řepino, budeš muset zajistit někoho pro Vladěnu, jo. Protože jestli tam máš jenom baby, tak je třeba zajistit i pro Vladěnu někoho, jo. Já všechny pozvu, bude to všechno v pohodě, ale uděláme tenhle komplot. Kamera je, hele, když se nestreamuje, dokáže i 4K, můžeme dělat i jako speciální záběry, víš co, na ty speciální místečka. Jo, ale postavíš si tam někoho, kdo ti to bude točit, máš to komplet ze vším všudy, jo, pohoda, jahoda, je to super. Neber to, to je nejlepší nabídka. A pak ještě podáte trestní oznámení, tady od toho jsou jiný. Jo, pokud máte nahý fotky, chcete je poslat dobrovolně? Nemám. Ale někde určitě na netu kolujou, jo, hele, připokládám, že bych, ale... No to je jedno. Nám tady řekněte, že se odmítáte účastnit akce Duben bez Adél. My to vezmeme tak, že to jste to řekl na streamu, všechno, co se řekne na streamu, je pravda. My tady máme svíděli, který to stejně nahrávají, za to vystaví na YouTube, uvidí to obrovské množství lidí. No, možná zkuste u toho pana s briketama, tím uhlobaronem, rozžavený uhlí, netuším. Pána s briketama, uhlobaron, ty vole. Stíhám vás ani číst, babička TikTok udělá. Jo. Tak ale prosím vás, dámy, připněte tady, jo, a dělej první informace. Pan Fedet je zřejmě romantik, takže prosím vás, jakýkoliv tyče, podobné věci, roubíky, asi nechat doma. Ale v klidu, ano. Holky, vemte to, on se určitě někdo najde, kdo to tady spotřebuje, jo. Ale všechno to pozvu, všechno to bude super. Jo, takže nemusíte mít strach, ale nemusíte si nic vzít, berte se jenom sami sebe. Budou dotazníky, dostanete dotazníky od každého, co máte u každého, kamera bude k dispozici, hele. Není problém, pokud budete potřebovat lepší kamery nebo více kamer, taky není problém, zařídím se ženu, jo, hele, mám spoustu známých ve videoprodukcích, jo, v televizi, takže není problém, jo, není problém, můžeme všechno, jo. Pokud by bylo třeba, hele, seženu klidněji Láďu Hrušku, jo, ten nám k tomu může třeba zhodit pár chlebů ze stolu, jo. No radu už, bez Adély není život, předkaz mám lásku, už pas.
Jo, prosím vás. Nebo tady prostě napište, že odmítáte se účastnit hashtagu Duben bez Adele. Vivienem, oni nikam nepojedou. Prosím vás, Vivien, se vší úctou, určitě jste velmi zajímavá mladá dáma, ale uvědomte si, že pan Federer je veřejně známá osoba, skoro jako Áďa. Je to celebrita. Celebrita? Pokud teda... Počkej, celebriketa jsem já. To jsou moje informace jako správné. Tak taky čeká na moralizaci důchodu. Ano, a to jak to napsal vaši... Počkej, co to je moralizace důchodu? No já se teda o důchody nezajímám, protože nevěřím tomu, že někdy nějaký důchod dostanu, ale... Co je moralizace důchodu? Ani Google mi nic nenašel, co je moralizace důchodu. To bude nějaký její komplo, nějaké její to. To bude nějaký inside joke, který nechápou lidi zvenku. Takže prostě buď tady, pane Fedede, nám tady dáte jasný prohlášení, že to odmítáte, že s tou akcí nesouhlasíte, nebudete se jí nějak účastnit, nebo děj se vůle boží. A za to já neručím. Podívejte se, co se tady děje. Jako jo. Ale koukejte, Petra M. Sibiřan je také ve hře. Tady si někdo chce prostě uklohnout toho Sibiřánka pro sebe. Peťo, Sibiřane, pozor na to, hej, Sibiřane, pozor na to, ale tady po tobě někdo evidentně jede, jo, protože tohle bylo, nebo prostě nahození té udice a teďka, jo, jestli vůbec může tahat, jo, pozor na to. Já je nemám pod kontrolou. Ale Sibiřanovi zavolám, ten je úplně marný, ten se zajímá i o jiný. Toho neberte, to je ještě mladý kluk, vy byste ho mohli poškodit. Ten, podle mě, ten se neúčastní tady těch hurá akcí, jo. Já ať už pošlu 3 univerzy v dubnu. Výborně, Sandry. Nebo začneme v dubnu, budete se divit, ale začneme posílat ty dárky ve velkým a normálně ty odběry naskáčou. To určitě. Tak, dámy. Takže prosím vás, buď nám řekněte, že jste si to rozmyslel. A co celebriketa, nebo jak se ten vocas jmenuje? Přesně, co já? No, kačko, hele. A je to v cajku. A co ten celebriketa, nebo jak se ten vocas jmenuje? Nevím, prosím vás, ví někdo, odkud je ten uhlobaron, co dělá? Jo, uhlobaron, tak to ti musí říct úplně přesně, odkud jsem, ne? Ostravsko-Karvinské doly. Bylo... Ježišmarja. Ach, jo, no to má... Nazve mě uhlobaronem, tak přece víš, jo, ale u nás není moc míst, kde se těžilo uhlí. No, něco na tom bude, proč mám takové jméno, že jo, ale rozluštit některé hádanky na tomhle kanále je trošičku složitější, i když jsou... schované a za každou rozluštěnou hádanku na tomhle kanále je jistá odměna, kterou pochopí ten člověk. Jedna hádanka už byla odtajněna, protože nedávala smysl, nikdo na to nepřišel, ale je jich spousta, co se tady v tom kanále skrývá a lidi si toho možná ani nevšimnou, jo? Takže víš, jak to je. Pádu mrkve. Počkej, jo, to je to s tou mrkví. Jmenuje. Nevím, prosím vás, ví někdo, odkud je ten uhlobaron, co dělá do mrkve? Uhlobaron, co dělá do mrkve? Prostě, tady to je top. To je prostě top. Hele, takhle razantní nebudem. Ať si oni jedou. No jedině za Karpe. Přesto, ne, počkej. Ty svoje ty nesmysly, ty lži, který tam vypouštějí. No toho taky moc neznám, prosím vás, jo. Tady vidíte, že to dosah nemá nějaký strážce internetu. Tam někdo říká, že to je poměrně vtipný, sympatický kluk, ale prosím vás, sympatie stranou. Děkuju, pojď dolů. Má na sobě masku. Počkej. Ah, dobrý, já, to je každé. Ale... Dlouho jsem to neměla, Lindu. Počkej, co tam dlouho kdo neměl? Už 504krát, neutrácejte, prosím vás, neutrácejte. Jo, to jsou ty její dárky, co ona tam má, 504krát jsem to dlouho neměla. Ne. Jo. I tam lidi prostě napíšou číslo X a nějaká hláška Adely a oni to je bráno jako dárek, to je taky golden prostě, normálně. Regulérně bych za to poslal klidně TikTok Universe, jak to má udělané. Děkuju. Ale já nejsem na TikToku. Prosím vás, nevím, já opravdu netuším, jak jsou orientovaní, taky třeba můžou být na muže. A těch tady tolik nemáme, i když ty, co tady máme, jsou ochotní zemřít pro dobrou věc. Ano, pán smrkví. Pán smrkví, prostě víš co? Celer a mrkem nemá nic společného, ale je to golden tohle. Je on uhlobaron. Uhlobaron. Jo, takže prosím vás, to je pro ty, děkuju 500krát za klapací boty, děkuju za ty dárky. Ano, vidíte toho Václav, prostě ten normálně položí život jako za dobrou věc, za hlavně naší věc. Ale Venco, aj ty můžeš toho 30. přijet. 32. vás všechny očekávám. Normálně veřejná akce, 32. všichni přijeďte. Jo, je to v pohodě. Věc, prosím vás. Jo, začne to prostě, zastavíme akci Duben bez Adele a pak zastavíme moralizaci důchodu. Potom prostě budeme bojovat za to, aby taneční skupina Frufrufrufry prostě nechtěla 2500 měsíčně. A já to mám mít zadarmo, to je spolupráce. Oh, bože.
Vážně uhlobaron z mrkví normálně, to si dneska dám do popisu. Uhlobaron z mrkví, prostě jakože na streamu. Děkuju, Blueberry. Takže tady vidíte obrovskou sílu naší komunity, pane Fedede. Možná už odešel, jo, nestoupe, nebo si šel udělat dobře, já nevím. Určitě to druhé. Jo, tak takhle jo, ten chce rok bez Adel, no tak asi to vykřikuje na tom svém kanálu bez dosahu, to nás nezajímá, prosím vás. Hele, ono se to nezdá, ale ty reakční kanály, vemte si, že jenom já mám 250 000 unikátních diváků za poslední rok. Jako, já natačím rok, takže toto. Ale 250 000 unikátních diváků, což jako není úplně málo. Malenko, vy už nemůžete, tak se rozdejcháme, prosím vás, protáhnout se před tou akcí, já vím, že plno... Beru briketu, zima ještě neskončila, přesně tak, hele, prostě uhlobaron, mám to tu navezené ve sklepě prostě, topím pořádně, hele, navezl jsem plno uhlí, pak jsem teda zjistil, že jsem jako trošičku mentál, protože mám vlastně jako ústřední topení, takže teďka nevím, co s tím uhlím, že jo, tak to prostě rozdávám jako lidem. No, nebojte se, ke každé té návštěvě toho 32. dostanete sazenice mrkve a... pytlíček s briketama prostě přímo do vašich kamínek, jo. Nemusíte mít strach, o teplo postaráno. Já tady pustím klidně. A pustím všechny ty radiátory v celém tom bytě na pětky, tyvo. Ať prostě přijdou a hned se všichni svlíkají, jo. Že pohoda a všechno bude, zajistíme. Vás, který se na to chystáte, už jste to jako opravdu dlouho neměli. Nepotřebujeme zablokovaný záda a podobné věci. Nesouhlasím, co? Tady někdo psal něco, že nesouhlasí. Co se to tu děje? Co se děje? Biketa, Vladěna, strážce internetu, všichni na hovno. No přesně tak, hele. My jsme prostě, vem si tak, my jsme prostě spodina internetu. Ach jo, to je úplně děs. Já, ale víš, jak já každý večer nad tím se zamýšlím, že prostě proč to vlastně děláme, jo. Proč je to tak úporné a pak vždycky jako... Vidím v té skříni, jak tam mám ten opasek a říkám si, hele, ve věznici Shawshank to taky ten jeden vyřešil takovým svérázným způsobem, jo. Protože se nedokázal adaptovat na dobu. Ale pak vždycky vidím tu spoustu těch komentářů, které mě chytají za srdíčko a říkají, pokračuj. Jdi do toho, a tak zapínám topení, jedu ty pořádné gumy, normálně protektory, normálně číny, jo, všechno, prostě nejlepší, jedu, rozjedu to normálně na kamion, na traktor, všechno mám, jedu a prostě ráno vstanu a zase řeknu, jo, jsem ten největší gumař na světě, uhlobaron z toho, z Ostravy, prostě který místo toho, protože už nám zavřeli všechny doly na Ostravsku skoro, jo, některé jsou v latentním stavu, a na Ostravsku prakticky už se netěží, že jo. Už teda pěkně dlouho, kdybyste náhodou nevěděli. Jo, ale prostě už nám zavřeli všechny ty dyny, no tak sázím mrkve, že jo, do těch slují, že jo. Prostě navezl jsem tam hlínu, no a teď tam mám všechny ty mrkve nasázené prostě. A pak přijdeš na stream a prostě buchty po tobě házejí pod prsenky, že jo. No tak to, co chceš čekat, no. Prosím vás, nepoužijte vulgarity, my jsme tady opravdu stream na úrovni, jo. Tím my se lišíme od ostatních streamů, my jsme ano. No tak to bude všechno později. Nejdřív zvolíme Alenku Schillerovou za prezidentku a potom prosím vás ostatní, teď se soustředíme na tu kauzu. Jo. Se líbí ty dárky, prostě dvakrát balík jednorázových kalotek. Fetka Stisková babička vám ukáže, co pro to. Jo, jako hele, prosím vás, tady je pan Fedet na výhodě, on si vybírat nebude. Protáhněte se třetí oko, prosím vás, a hlavně pořádně otevří ty katři. Čakry. Stokrát Kamasutra, děkuju. Alenka ne, Alenka dělá ten Instagram a má jako je to velká influencerka, Alenku sem do toho netahíte. Jo, prosím vás, takže jsme se dobrali ke všemu, takže zásadní informace byla, že mám teda pozvánku na Red Face, nevím, jestli to využiju, v Praze budu... Běž tam, řepi. Možná se zastavím. Druhá věc, ano, pan Pepa se mnou spojil a v podstatě mi řekl jinými slovy, že jsem velmi sympatická a trošku cítí jiskření. Oho, Pepa psal řepině, že cítí jiskření normálně. Já tady taky cítím jiskření normálně, jo? No, oni nebudou tahat círky. Prosím vás, kdo bude v dojezd... kdo dřív přijde, ten dřív mele. Jinak pane... To znám, kdo dřív přijde, ten dřív mele tvoji starou. Dneska tady ta dáma není. Je to velmi mladá dívka, buďte opatrný, víme, že se živíte i hraním po klubech. Máme tady jednu, která je v blízkosti vašeho bydliště a je to teda...
Je to dokonce profesionální tanečnice utyče a ta vás omámí, jo. Sakra, Fedede, ty máš normálně, ty máš jako našlápnuto k tomu. Hele, nezapomeň, je to jednoduché. Vůbec ti nevadí, hej, Fedede, vůbec ti nevadí, že si tě natočí. Základem je, kup si elektromagnet s vyšší vlnovou, nebo tou elektromagnetickou tou a prostě při odchodu ji prostě projeď mobil elektromagnetem. Máš klid. Hele, win-win situace, prostě. Krásná práce, udělal si, co měl, hele, slečna nebude mít žádný materiál a to je to, no má je kompletka, super. A ne, že mě obejdete, jo, hele, žádné takové dámy prostě, hele, 32. tady budete všechny nastoupené, tady v řadě, jo, a prostě rozjede se. Topení budou na pětku, gumy budou, no má na traktor, protože to je potřeba, samozřejmě ty přední, protože ty zadní to už jsou moc velké, hele, nemáme klobásníky jako naši afričtí spoluobčané, jo, takže všechno bude připravené, hele, mouku mám, hele, koupím klidně 4 kila, ať můžete jet na tom záchodě, na těch prkínkách prostě pořádné ty. Pro ty z vás, co mají sladký život, vezmu samozřejmě i cukr, jo, moučkovej, krystal ten se strašně špatně kašle ven, jo. Takže všechno bude, nebojte se, bude to všechno bomba. A pak vás předvodí paní Karpe, takže já vás naposledy vyzývám, potřebujeme vaše rezime a teď nám řekněte, jestli v tom hodláte pokračovat, nebo jestli se tý akce vzdáváte. To nebudeme říkat na veřejném streamu, pane Patriku. My víme naprosto všechno, protože tohle je TikTok. A my tady máme informátory z vědy, štázy, STB. Na tom je tato aplikace. Oh lala, oni všechno ví, no. A hele, mě se nic líbí. Oni všechno ví, oni se dokážou zjistit, že tady tenhle úlo baron z mrkví normálně, že je z odpravy. No, že máš špinavé tričko. Aplikace postavená. Děkuju za lubrikační gel při hrátkách s taťkou. Děkuju celá skonko, ale nedávejte to mě. Počkejte si, až kdo bude ta šťastná. Jenom pro na mě horku. Takže prosím vás, počkáme na vyjádření tady pana Fededa. Samozřejmě, pane Fedede, já to beru se vší úctou. 47krát brýle za 7000. Není to u žádných rotech, jo. Já jsem vás slušně, někdo to prostě pustil ven. Tu informaci vám podal, protože to byla soukromá na mém streamu, kde bylo asi jenom něco kolem 100 lidí a tady nikdo nechodí šmírovat a nikdy to nikde nepouští. Takže nevím, kdo vám to řekl. Každopádně potřebujeme vyjádření, vy už to víte. Jsem to viděl, maminka Brno, Olomouc, Ostrava. Prosím vás, jako děvčata třeba rádi jezdí na výlety, jo. Prostě jako celá republika je vesnice. Nespolíhejte na to, že jste někde v bezpečí. Jo, a opravdu já těch žen tady mám minimálně 60 a z toho 40 je ochotných. Dokonce bych řekla, že se i těšej. Tak to je normálně, hele, to bude jinačí. Já to asi budu muset pořídit jako nějakou větší halu. Ať to stihneme zabrat a asi fakt budu potřebovat jako kamerový štáb. Nebojte se, všechno seženu, pokud do toho jdete, 32. Napište mi, zařídím prostory, napíšu potom adresu, kde se sejdeme, všechno bude. Hele, pro ty z vás, kteří budou mít nějaký problém s tím, budou i modré pilulky, samozřejmě. Dokonce se i těšej, jo, na to, že vám dají co pro to. Děkuju, permanentku Tutti Frutti, děkuju, prosím vás, holky, neutrácejte vysoký datum a jsou ty Velikonoce. Ano, my doufáme, že Áďa stihne, oni by ji chtěli zlikvidovat v dubnu a ona by nestihla vydat tu novou píseň, na kterou my čekáme už třetí rok. Adela Song, to, jako je pravda, že ona tu písničku slibuje už fakt mega dlouho. Jo, a tohle je prostě golden. Fakt jsem se dlouho u ničeho tak dobře nezasmál. Tady, sorry, už to víckrát neudělám. Ano, prosím vás, děvčata, je někam zpívat paní. Kráva jde někam zpívat paní. Prosím vás, pane igráčku, nevím, koho myslíte tou krávou, ale takhle ne. Takhle se o žádný ženský nemluví a pokud jako jste myslel naší celebritu Áďu, tak tady vám pšenka nepokvete. Děkuju za pomlásku, děkuju. Mějte se hezky, samozřejmě nevyjádřil jste se, proto naše akce pokračuje, sám si za to můžete. Jo, já vám popřeju hezký svátky, hezký Velikonoce, dávejte si pozor na vajíčka. Já do toho jdu, ale těma deseti. Nikdy nevíte. Doufám, že akce bude pokračovat i nadále. 32. všechny dámy, čekám vás tady. Odkaď to přijde. Dobrý den, Jelene. Stokrát už jste otočené vařeškou. Takže prosím vás, klidně můžete, není to, jako řekla jsem to na streamu, pokud jako někdo máte potřebu Ádě sdělit, vy nejste na kraslice, já myslela, že tam čtu, že nejste na krasavice, to byste byl na špatném streamu, protože hlavně já jsem teda velmi sexy, inteligentní a přitažlivá, jak už mi napsal mezi řádky pan José de la Macleros. Děkuju za... To si ani nevším. José de la Macleros, to je golden, ta jede ty hláčky jeden za druhým. Hej, tahle, kdyby si začal, jako založila YouTube,
začala reagovat na Shopinu nebo dělat tady tohle na YouTube, tak regulérně ta by mohla být úspěšná. Má to v sobě. A dvakrát nový psací stůl, který Pepa sám smontoval. No tak jasný ne, já ji budu dělat manažerku. To je jasný, koncert bude, já už jsem se spojila s Leošem. Prosím vás, nepředcházejte okolnostem. Leošem. Jednou mídlo na intimní hygienu na pipinu. Už jsme tady dlouho neměli nůžičky na intimní partie. Ano, prosím vás, takže nemůžeme předcházet, jo, nepředcházejte. Jedenkrát manažerka. Optický kabel a 350x vánoční legíny, to jsou prosím. Ano, děkuji za optický kabel a vánoční legíny, prosím vás, opravdu, poprosím vás, vánoční legíny, ty jsou, ty už prostě jsme pohřbili, je to smutný, minutu ticha už jsme drželi. Co jste říkala v noci? Už jste řekla lidem to, co jsem říkala. Nevím, co ti myslíte, Jelene, já jsem toho řekla hodně. Děkuji za kosmetický stolek. Ježíš, děkuji, neblázněte, prosím vás. 25krát poplácené jednorázové kalhotky. Ježíšmarja. Už jsme 15. v žebříčku, pojďte ještě 150 200 bambilionů diamantů a jsme tam. Jedeme, jedeme, hajpíček. A děkuji za navoněný záchod. Hezky... Děkuji za navoněný záchod. Vemte si, jak ti lidi musí znát dobře ten lore té Adély, že dokážou posílat takhle vtipné dárky, aniž by něco poslali, fakt je to super normálně. Tam asi začnu chodit normálně. Večer, Delfino, já se budu loučit. Řekli jsme si všechno. Mám tady volný lístky samozřejmě na Red Face, byly mi nabídnutý. Já v Praze budu, nevím, mám tam trošku věc. 30krát croissant, 56krát šmakuláda. Akci. Děkuju za croissant, děkuju Andis. Šmakuláda 56krát, děkuju Linduš, pozdravujte tatínka. 20krát sanitol. Děkuju, děkuju Marlenko. 20krát sanitol, kafe Dolce Gusto, hajpíček, žebříček, přesně Sanry. Prosím vás, potřebujeme se tam dostat, jako jo, zadarmo vám tady debila dělat nebudu. Každopádně je to ta akce Red Face, možná se tam objevím. Hajpíček, žebříček, normálně tohle. Já bych řekl, že to je regulérně jeden z nejlepších streamů, co jsem na TikToku viděl. Jak moc velká satyra tam je. Mě čas dovolí, možná taky ne. Pokud to někdo chcete zase říct, Ádě, poslušte si, jako jo. Ale zbytečně bych ji nestresovala, protože ona si bude chystat ty umělý řasy a prodloužený vlasy a šaty jako spolupráci s půjčovny, takže opravdu buďte opatrný. Děkuju, děkuju, stokrát lofasa, děkuju. Růže ne, prosím vás, to není žádný Ádě gift. Co nám to posíláte, 99. Jo, on si pán myslí, že my jsme ty blbí, že jo? No ale teďkon ze sebe děláte hlupáka vy, protože jste chodit s těma telefonama na záchod. Co? Co se stalo? Pár... Ještě neviděla svatbu Fededa s Adélou. Možná taky ne. Pokud to někdo chcete zase říct, Ádě, poslušte si. Jako, já jsem omylem přimáčku nulu, pardon. Ale nestresovala, protože ona si bude chystat ty umělý řasy a prodloužený vlasy a šaty jako spolupráci s půjčovny, takže opravdu buďte opatrný. Děkuju, děkuju, stokrát lofasa, děkuju. Růže ne, prosím vás, to není žádný Ádě gift. To nám to posíláte, 99. Jo, on si pán myslí, že my jsme ty blbí, že jo? No ale teďkon ze sebe děláte hlupáka vy, protože jste na špatném streamu. Děkuju. Prosím vás, jenom naše oficiální dárky. To je ale novej, Karpe. Ten já jsem ještě neviděla svatbu Fededa s Adélou. Blicí miska na lupinky, to je skvělý git, děkuju. Kávovar ve slevě, děkuju. Prosím vás, taneční skupina Tutti Frutti, to je taky drahý dárek za 500 korun. Každopádně já vám děkuju za... Taneční skupina Tutti Frutti dá drahý dárek za 500 korun, prostě jednoznačně. Spolupráci. Děkuju. Musím teda poděkovat i jako člověku, který ho velmi nenávidím. Tch, takhle bych si odplivala pana Fededa, ale jelikož prostě mám nějakou úctu. Dobrý večer, Nelo, já už budu končit. Děkuju. Prosím vás, nechte si to do duelu, ty dárky. Šetře. Prkinkové legíny. Prkinkové legíny taky skvělý. Jo, takže chtěla bych poděkovat všem. 20krát konektor. Doufám, že to, že jste připraveni. Ty lidi se tak lorma. Že budeme prostě nachystaný, nepocenili jste prádlo, holení, zjišťujete adresy, nabíjte telefony a znova opaku, jelikož je vás tady hodně pokročilým věku, prosím vás, ten sexuální styk, až budete natáčet, opravdu aspoň dvakrát zkontrolujte, jestli nemáte otočenou kameru. Ne, to nemůžu, děkuju, říkám to na rovinu. Americká lednice, Eviku, děkuju. Takže já vám popřeju krásný zelený čtvrtek. Znova vám řeknu, jako chovejte se... Pětkrát marketka ve skladu, to je prdeli úplně. Slušně. Když někam přijdete, pozdravte a zabíjejte lidi láskou. A já vám říkám, když to půjde takhle dál, my je zastavíme. Tady ty nehorázný hňupy, který nám chtějí to... No, budu muset. Děkuji. 90krát čubava. Ano, zabíjejte láskou. Prosím vás, to je naše moto, kde je tady poprvé, je tady jenom na... Čuvava, děkuju. Mějte se krásně, hezký čtvrtek, hezký svátky. Takhle, chtěla jsem říct, že vy, co máte zítra a v pondělí volno, že vám přeju krásný prodloužený víkend, ale jelikož jste na TikToku a tady nikdo netahá. Jo, všichni jste na pracáku, tak vám jenom popřeju hezký čtvrtek. Mějte se hezky. Prostě, že ukončíte stream. Popřála bych vám.
jelikož je v pátek a v pondělí svátek, prodloužený víkend, ale jakož se na TikToku netahá a všichni jste na pracáku, tak vám popřeju jenom krásný čtvrtek, prostě tohle je golden. Dámy a pánové, doufám, že jste se stejně zasmáli jako já, hele, nevím, kde se tohle vzalo, ale je to super, jo, hele, jestli to slečna nebo paní myslela vážně, tak co s tím, jako, víš jak, no. A jestli to myslela tak, jak jsem to já pochopil, že to je prostě jenom vtip a satyra, jo, a prostě velká nadsázka, tak je to super. Prostě, proč si to nenatačí na YouTube, může se tím živit. A ta její komunita, jako je hodně v loru Adely, protože tam doslova posílají gifty, které jsou jednoznačně spojené s Adely lorem, jo. Nic to bude z mojí strany, všechno uvidíme se u nějakého dalšího videa. A nebo na streamu. Dneska bude hororovka. Čus. Dneska budeme začínat v 7. Hororovku, ať máme už trošičku tmu. Mějte se. Čus.